Vítejte ve světě, kdy hlavní roli hraje zrada a lest. Prví hráči vypadli. Promiň. Každé vaše rozhodnutí bude mít svoje důsledky. Spoznali jsme zradcou. Udělám všechno pro to, abych tady zůstal. Slavnostně přísahám, že jsem věrná. A ostatným je jasné... Zrádci se vám vysmáli do tváře. ...že další ano. Už se jako do sebe fakticky nenapřímo. Prostě jsi zrádce. Dneska tam napíšu tebe a budu si tím úplně jistý. Může být jich posledná. Už to bude druhý člověk, co zmizí. Mám tip, který je nebezpečný pro nás oba. Zrádcovia. V neděli o 20:30 na Pluské.